Thank you.
Egzime açunde çılaşı bomba mı ode? Abola sarukan ande mu gori mu devna? Atunci alarde ke mangesas mu otrayo te dale. Oh,
bylo podrobeno našemu pánu. Neboť je psáno, že všechno je skrze něho a pro něho. A nech je i tento čas velmi draze. Velmi draze byl vykoupený tento čas. Aby si se dnes mohl střetnout s živým pánem. Haleluja. Haleluja. Nezapomeň si, milovaný a milovaná. Haleluja. Jsi hoden. Jsi hoden. Jsi hoden. Be joined in matrimony
Tu Natasha Drapakova. Natasha Drapakova. Natasha. Moment. I do solemnly declare that I know not of any lawful impediment why I Natasha Drapakova may not be joined in matrimony to Ivan Canalos. Yes. Okay. Ivan, will you take Natasha to be your wife, to live according to God's ordinance in holy matrimony? Will you love her, comfort her, honor and sustain her, and forsaking all others, be faithful to her as long as you both shall live? I do. Ivan, bereš si Natasha za manželku, abyste žili podle Božího ustanovení ve svatém manželství, budeš jí milovat, pozbuzovat, ctít a podepírat, řekneš se všech ostatních a budeš jí věrný, dokud vás smrt neodrozdělí? Ano. Natasha, připravena? Neslyšeli. Ano. Je to důležité. Přijde čas, jak pastor Patrick mluvil, ona má aj světkovi. Dobře. Natasha, will you take Ivan to be your husband, to live according to God's ordinance in holy matrimony? Will you love him, comfort him, honor and sustain him, and forsaking all others, be faithful to him as long as you both shall live? I do. I will. Natasha, bereš si Ivan za manžela, abyste žili podle Božího ustanovení ve svatém manželství. Budeš ho milovat, pozbuzovat, ctít a podepírat, řekneš se všech ostatních a budeš mu věrná, dokud vás smrt nerozdělí? Ano. Okay. Tak my potřebujeme, abyste drželi ruku, tak já to poberu. Můžeš ho krát present to witness that I Ivan Canalos do take thee Natasha Drapakova to be my lawful wedded wife to have and to hold from this day forward for better for worse For richer, for poorer, in sickness, and in health, to love, and to cherish, till death has departed, according to God's holy ordinance. Vyzývám všechny přítomné. Abyste byli svědky toho, že já, Ivan Canalos, si beru tebe, Natasha Drapakova, za svou zákonnou manželku, kterou budu mít podle svatého Božího řádu.
od tohoto dne, v dobrém i zlém, v bohatství i chudobě, ve zdraví i v nemoci, dokud nás smrt nerozdělí. Prohlašuju to na svou čest. Amen. Natasha. I call the police present. Here present. He's present. To witness. To witness. That I. But I. Natasha Drapakova. Natasha Drapakova. Take thee. Take thee. Ivan Kanaloš. Ivan Kanaloš. To be my lawful. To be my lawful. Wedded. Wedded. Husband. Husband. To have and to have, hold. And to hold. Hold. From this day from forward. From this forward. For better. For better. For worse. For worse. For richer, for richer, for poorer, for poorer, in sickness, and sickness, and in health, to love, and to cherish, till death, to death, us to part, us to part, according, according to God's, to God, holy order, holy order. Česky to bude hodně těžké. Všechny přítomné. Aby byli svědky toho, že já, Natasha Drapáková, si beru tebe, Ivan Kanaloš, za svého zákonného manžela, kterého budu mít podle svatého Božího řadu, od tohoto dne dobrým i zlém, bohatství i chudobě, ve zdraví i v nemoci, dokud nás smrt nerozdělí. Prohlašuju to na svou čest. Nasazuju ti tento prsten jako trvalý znamení našeho sňatku a slavnostných slibů, který dnes skládáme ve jméno Otce, Syna a Ducha Svatého. OK, máme to správně už? Dobré. A Natasha. Nasazuju ti tento prsten jako trvalý znamení našeho sňatku a slavnostných slibů, který dnes skládáme. Ve jméno Otce, i Syna, a Ducha Svatého. In the name of God, I declare you to be husband and wife, whom God has joined together. Let no man... Děkujeme ti, drahé Otče, Pane, že ty nám dáváš ten den, který je plné milosti. Děkujeme ti za tuto část, Pane, že dáváš sílu Jivkovi na naše, že opravdu můžou být společně spolu celý život, Pane, a ty po jejich boku, v jejich srdci a naplňovat tyto cesty, Pane. A prosím, o to je požehnání v tomto manželství, Pane. Tak, jak si řekl, dobré to zlé, Pane, věřím, že ty jsi Bohem věrnosti, Pane, tak nech naplní ta věrnost jejich srdce a Pane, taky i tvůj pokoj, tvá láska v jejich rodině, Pane, i v každém, Pane, dění, Pane, kdekoliv oni půjdou, Pane, aby stále byli na paměti, že ty jsi v jejich srdci, Pane.
Prosím, požehnej jejich děti, Pane, i jejich dům. A všechno, Pane, nech dává slávu Tobě, Pane. Nebo skrze Tebe a pro Tebe jsme tu dnes, i Ivko, i Natoška. Ve jménu Ježíš Krista se modlíme. Amen. Me.
lasciar a ponte l'ammiro della vasmiro di vive to sarà o basta hasta Shara tu della miro e va c'ha tu pare scamau tu che me guidava e va miro tu che me baciava e va miro si caccia tiro dro e va miro panichera tu che me guidava e va Yeah.
po smrti ťa bude ja navždy milovať. Povedať ti chce, že ťa miluje láska dá. Tebe krásny deň, keď si ťa ja zoberiem.
Por favor, chavo.
Yeah.
jako budu pívat. Co by za tu doby se ti dřeba, pívá je tu ženu, kterou to má. Já by se ti žádné pívová, ale jaké to ze kdova někdo. A tu doby si kdo by se ti dřeba, pívá je tu ženu, kterou to má. Já by se ti žádné pívová. Yeah, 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 y
Thank you.
kiraji tebe Kadiro bi kun yastero ve Kadana man bari kasta yoi deva Kadana ke so Thank you.
Kamery, my jdeme na dovolenou. Na paša. Jdeme Turky. Do Egypta. Do Turecka jedeme. To je nevesta naša. Já mám lec. Paša, ne? Jo. Ale nesmí jít hned, ona má žije. No, jo. Ona ne, bude mi nervy. No, on má teraz peněži, no, buďte kludný. Čady hned půjde čady. Takže momentálně jsme ukradli nevěstu. Tady je naše nevěsta. Čorli jsme ji. Šlohli jsme ji, nikdo to neví. On nikdo, všichni ví. Šlohli mu, to jsme všichni viděli. Vonka. To video je i děláme proto, aby nevěděli. Což? Škoda, že nemá věc. No, to je škoda. On je teda zkoukat, či můžeme je otvorit. A radši si to ještě objedeme. Jo, ještě to vem. Ještě to objedeme, jo. Řekni jim to do mikrofonu.
Můžeš? Komu? Do toho do vysílačky. Ne, jde, prosím tě, rozbili se. Rozbili se. Cigáni mi to rozbili. Ale já ho. Takže message pro Ivana, jestli chceš ženu zpátky, tak aspoň tak metr. Jinak... Měl je to, má je tam tudy, Honzo, jeď tam tudy. Jinak jedem do London. Jo, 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 je, dobře, to ne, nebo já tady jsem mamačkaná, ty vado, já jsem z jednou. Jedu ještě zpátky. Jo, jo, a má je projet to. To je dobrý. Máme aj kamera, máme. Já mám v kešení baterky a mi si skáju na mě plnce. A to blbý se vracet, ne? Ne, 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 řekni tady Pepovi. Počkej, počkej, zavolej ho. Zapýtaj se, či mladý chce nevestu, abo ne, abo jdeme do Londýna. Pepo, Pepo! Tak chcete nevestu zpátky, nebo ne? Že pojď sem, Pepo. My máme nevěstu. Řekni Pepovi. Musíš jet pryč. Já počkej, ho navnadím, já ho navnadím. Zavolej, ne, zavolej Pepu. Pepu. Horváta. Horváta zavolej. Hej, ale počítaj se s tím, že mi u zadku štyrio, že já už nemůžem dýchat. Jo. Počkej, počkej. Nevadí, ty oni si tancují a nevěstu nemají. Hej, to jim jedno, jestli u toho rýmu má peněži, to je mu jedno. A Slováci, a nevšimli si to. Nevěsta nic. Jedeme. Já se to, jeďte pryč. Už to můžeš vyhlásit, čau. Jeď. Jajíkrát! Ono je dobrý, kýla! On až vážně! A já mu říkám, že mi tě to... Ne, nesmě! Tě, já mám trpěčovat něco, musím ukázat rychle něco říct. A nech tady kluka! Já už jí u kotéra prehral! Nej, koupé! Já už musí platit teraz. A tady jsme už išli dneska, ne? Mně stačí, že mi dáš flášku. A co, tady jdeme do ty paši? Nebo jo, jdeme jo, jdeme do paši. Natáš. Já mám plán. Natáš. Jaký máš plán? Až přijde servírka, ať mu schválně řekne, že 2000. Jo. Pak jo, schválně, jo. Tak jdeme, jdeme Marimu. Jo, pojďte. Daj mír, daj mír. Sipána, tak to není možný. Jaj, bože, už hlavně. Takže nevěsta už není. Dáme úkoly, zadarmo nevěstu. No, prosím, Adela. Čajte za ženu. Boss. Pokud nebudou 2000, nevěsta není. Takže 2000, jinak nevěsta není. No. Ty on co? Ne, 2000. Já chci Range Rovera. Chci auto. Dovolenku, ne.
Ať přijdou, domluvíme se v klidu. Pokud nenajdou, nedostanou. Lidi. A oni nám mají. Měli jsme nadávit. Měli jsme jít domů k nám. Měli jsme na dálnici. A co máš? Ten šos nechce celý. Tak přijde šos. Tak dej každému. James, oh, šos. Na kolu. Jo, James. James? James, každý mu jeden shot. No, Honzo, bereme jí tam, co opět teď je. Prosím tě, půj cigánský písničky. To nejde na hlas. Nějaký cigánský. James. A cigánský půj. Hej, a cigánský půj, co dáš, ne? Pane Kerov. Hop, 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 come and join us! Come on! Come on! Come on! Come on. Yeah, let's go! Let's go! The prize! The prize! The prize! Stole it! Stole the prize! Tak co to nejde tak dělat? Povedal, že ty tak rychlo. Ty, no, já jsem viděl motor.
Motor viděl. Aha, jak je šikovný. Až objednal, ne? Máme tam 2000? Ještě nevím. A víc! 2000! Pořádně, počítej, pořádně. Pořádně. Štěli tam je, štěli tam je. No. Rivo, ona bude nadávat. Tak co, máme 2000? Tak co, ještě si dal tam. Dal jsem to. Tyši, chybí. Ještě musíme počkat. Čekaj, bo ještě počítá. Ještě počítá, ještě má tam. Takže 2000 musíme, Juku. Tam vecej. Do 4000 tam jest. Ještě není. Honziku. Poskládat. Shot! Počkejte, teď počítám. Takže co mám? There should be more than 3000. Hold on, not yet. So we wanna up, right, that's it. Počítejš. Danny. Jo, je to. Čekej. Tak co? Čekej. To už počítáš, to už zase. Dobré! Juka! Možeš jít, Možeš jít, Možeš jít, Vrátáš! Beru! Vežeš! Možeš! Máš 2000 tam! A pusu! So finally we have our bright back now. Na zdravíčko! A jste zdraví a šťastný. We need the coke. Počkej, počkej, coke. Ne, čistý, vy to máte čistý. Chceli se kradnout. Napijte čisté. Na zdraví, Juku. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Juku, na zdravíčku. Na zdraví. OK. Jdi, Honzo, ať já byl. No. Jo? Nebo už jdeme? OK. Počkej, Juku, musíš. Tak nevěsta se našla. Jak mu řekl tady, že jste 2000 odnovu zavážně. Kde to bylo? A máš říct? How many shots was it? Six. What, the second drive? £2,000 there, isn't it? Of course, another £2,000. Veron, tam máš, jo? Pojď do sebe. Děkuji, pěta. Na zdraví. Díky, Veron. Ale rychle ju našlo, ty. Ne, jsem mu rychlý. Mě ani nestačili, když utrácí, tak přišel. Zdravo, už tady byl. Rozdal za nevěstu, že okay. Tišení do šapu, yeah. Thank you. Čelej, co je? Oh,
Yeah.
do tvýho a dobrou náladu. Vítá jídečko boja, vítá jídečko boja, berko je dneska ty na mě. Volá taxi, volá taxi, volá taxi, já už Volá taxi, volá taxi, volá taxi, volá taxi, I hope you.